třetí skupina kategorie 15+. Vojta Satrapa, Pepa Kloc, Matěj Bouslávek, Jirka Zvolský, Jarda Kadlec a Michal Švrát. V čele posledně jmenovaný Michal Švrát z Bíliny, za ním na dvojce jsou Klatovi a Jarda Kadlec a na místě třetím to je Matěj Bouslávek. No a Michal Švrát na prostý pohodě, už poslední zatáčce, taky tam bude šetřit cíly, v Houpnech ho čekají ještě taky jízdy. Na dvojce to bude Karle.